Raz, dva, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Tak, ahoj, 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 tady Martin. Kdyby se vám zdálo, že se jako houpu, nic si z toho nedělejte. Buď jste včerejšek prokalili a pak se s váma houpe celý svět, a nebo jste nekalili tak jako já a sedíte na tom cvičebním balónu a houpete se na balón. Vy to teda nevidíte, ale je to docela fajn záležitost. Jo? Ono vás to nutí sedět rovně, držet páteř tak, jak máte a tak. Ale já musím dávat pozor, aby se mi ten čaj nevylil. Proč jsme se tady sešli? My si dneska budeme povídat o vašich komentářích. Jo. Sedíme tady já a vy nad vašimi komentáři. Já musím teda nepokrytě říct, že největší ohlasy v komentářích za poslední dobu jaksi vyprovokovalo video Konec vztahu. To jsem vůbec netušil, že tolik lidí nám to jakoby nepřeje, ten vztah. Ale zase spousta lidí nám ten vztah přeje, což je fajn. A například tady jeden komentář. Bože, já jsem se tak lek teda, no vy jste vtipálek. Tady mi můj divák vyká, já na to nejsem ještě tak jako úplně zvyklý, nepřipadám si jako úplně do starého železa, nakonec je mi jenom 38 a nebojte se, i vy se tam dostanete, pokud budete mít dostatek životního štěstíčka. Tady krásný komentář. Kluci, máte mě na svědomí a smajlík. To se mi líbí. Takových komentářů bylo docela dost, musím říct. Tohle mi nedělej. Tak, jo, tady už. Jo, neznáme se sice, jsme se neviděli jako ještě nikdy, ale na tykačku, jo, to je fajn, to je hezký, to se mi líbí. Další komentář tady, moc hezký. Víš, jak jsem se lekla? V autě jsem si přečetla název a říkala jsem si, no to snad ne! Musela jsem jít nakoupit teda, jo, to je pravda. A celou dobu jsem v obchodě přemýšlela, co se stalo. Přijela jsem domů, pustila jsem si video a úleva. Úleva, ale napínavé to teda bylo až do konce. A samozřejmě já jsem na to, protože jsem slušně vychovaný a odpovídám na všechny ty pozitivní komentáře, tak já jsem na to odpověděl. Děkuji, děkuji, no smysl pro drama a to já zase mám. Jo? Je to pravda, já na ty komentáře reaguju velmi rád a velmi často a na ty hezké komentáře. Mám i pár těch hejtujících komentářů, ale to je proto, že se mi tam nějakým nedopatřením dostali. Já každého, kdo mě dá hejt komentář, tak si bloknu, aby už další můj tvorbu neviděl a tu, co mám, aby nějak nemohl komentovat. Protože my tady nejsme proto, aby jsme dělali videa a snažili se pro ty hejt komentáře, komentátory a tak dále. Ne, my jsme tady a tvoříme tady pro vás, aby se vám to líbilo, aby vám to přinášelo radost. Stejně jako třeba mě, jo. A v tu chvíli má ta naše komunita nějakou cenu a je to super, jo. Když nechceš, tak mě neodebírej. To je taková základní poučka.
Jo, většinou třeba i na nějaký ty hate komentáře jako i reaguju, počkám, až si to ten dotyčný přečte a pak to smažu a jo, rozumíme si, že jo, asi tak. Jo. Nebo další komentář právě na to video o konci našeho vztahu s Davídkem. Marťo, víš, jak jsem se lekla? To jsou šoky, ale ulevilo se mi. Jsi expert, ale super video. Mám vás moc ráda, oba dva, a fandím vám. To jsou prostě hezký komentáře, který já si strašně rád čtu. Jo? Někdy na to reaguju i já, někdy na to reaguje i Davídek. Podle toho, jak se k tomu kdo dřív dostane, jestli já nebo Dáda. Pak je tady video z Davídkova maturitního plesu, to má taky docela hezké komentáře. No a jak říkám, takový ty hate komentáře, ty já prostě mažu. Další video, učím youtubery parkour, tak to je třeba, jo, tak tohle video, to nemá chybu, jo, třeba. A nebo gay intimnosti, ty mají taky docela, musím říct, spoustu komentářů. Ahoj, můžu dotaz? Nepochopila jsem bláznu, co to je, vibrátor nebo otvor? Díky, PS, bavíte mě, ať vám to klape i v roce 2019. Tak nad tímhle komentářem já jsem dlouho přemýšlel, co té dívčině napsat. A pak se tam rozvinula docela slušná odpověď, teda musím, nebo debata, musím říct, jo. Ne. Tak si mi napsal, no, blažena to je umělá hračka, že jo, pro pány, a z bezpečnostních důvodů ji do videa nazýváme blaženou. A také ti přejeme všechno nejlepší do roku 2019. Děkuju, to mi došlo, že pro ženy to asi nebude, mi napsala. Ale v čem to spočívá? To se zasouvá do dotyčného muže, anebo dotyčný muž zasouvá cosi do blaženy? Prosím vás, napište mi do komentářů, jak by to podle vás mělo vypadat, taková blažena. To mě fakt jako zajímá, to mě opravdu... Na to jsem zvědavý, na tyhle komentáře, takže jestli vás můžu poprosit, napište mi opravdu do komentářů, co nebo kdo je blažena a jak si představujete třeba ve své hlavě, nebo měli jste nějaký předmět, když jste byli třeba v pubertě, kterému jste říkali blažena, chlapci jistě pochopí, a dívky asi taky, tak nejsou blbý, ne? Odpověď moje byla, že do blaženy se to jako zasouvá. Najdi si na netu, a teď je tam ten název, ten flashlight, a tak. Kuju, už chápu, tak to mě zaujalo, že projíždím e-shopy a žasnu, co všechno se nevyrábí. No ale většinou nechám, k čemu ty věci jsou a co se kam strká. Díky za rozšíření obzoru a pozdravuj Dejva. To je základní poselství všech mých videí. Já se snažím rozšiřovat jakoby vaše obzory v tom lepším světle, abyste viděli ty hezčí zítřky, že dneska třeba může být zataženo, ale zítra nepůjdeme bruslit. Ale zítra bychom třeba klidně mohli se jít opalovat někam k vodě. Mimochodem, já strašně rád chodím k vodě. Strašně rád se opaluju u vody. A na textilních plážích, tam mě nehledejte. Já úplně nenávidím ten pocit těch mokrých plavek. To je něco, co absolutně nemůžu.
Tak docela hezký komentář je i pod mým videem, jak pečovat v zimě o pleť. Když jsem tohle video točil, netušil jsem, co reakcí to vyvolá. Takový krátký záznam, takové krátké video, krátký, to není ani sketch, jo. Ahoj, moc fajn video. Myslím, že ta nová kamera má vadu. Občas na levé straně lehce ujíždí rozmazaný obraz. Tyto kecací videíčka jsou u lidí celkem populární. Co na to říct? Já jsem od Davídka dostal kameru novou. A hned jsme teda natočili video plný pytel problémů Marty a Davídka, z něhož jsem vám citoval tenhle ten komentář. Bylo to zkušební video, aby jsme tu kameru vyzkoušeli, co umí, co neumí a tak. Budu s ní natáčet určitě, ale spíš si myslím, že nějak až v létě, až bude hezký počasí nebo venku a tak. Když je příšeří nebo tak, tak ten obraz není úplně to, co bych si představoval, jak by asi ten obraz měl vypadat. Ale na léto a tak dále si myslím, že to bude úplně super, super věc. Když budu mít hodně odběratelů, tak si potom třeba našetřím na nějakou pořádnou velkou kameru, abych mohl natáčet ještě lepší videa, než mám teď. Ale k tomu opravdu budu potřebovat ty odběratele. Takže pokud je nás 154 v tuhle chvíli, jsem šťastný, je to super. Až nás bude 1054, tak nás bude 1054. A s tímhle moudrem se loučím, takže ahoj, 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 to byl Martin. Jo.